Prvotní arianismus. Toto video je nahráno na obranu teologie non-trinitarianismus a také z části toho pravdivého non-trinitarianismu, který je zvaný arianismus. Úvod do problematiky. John Piper z církve baptistické Baptist Church USA, Spojené státy americké, vyučuje, že ten člověk, který nevěří, nemá tu christologii, že Ježíš je tak zvaný Bůh syn, to znamená trinitarianismus, anebo snad i binitarianismus, že Bůh má tři nebo dvě osoby. Takže ten člověk, který nevěří, že Ježíš je Bůh syn, nemá opravdovou jistotu spasení, dar spravedlnosti. Já bych tomu nevěřil, kdybych to neviděl na vlastní oči. Ve videu na Channel kanálu, kde je autorem Pravda v láske, konec názvu. Název videa je Čo musím veriť, aby som bol spasený? Konec názvu. A v tomto videu jako jeden z podpůrných argumentů uvádí například Žalm 49.8 a také 16. verš a tak dále z Bible, ze Starého zákona. Tak například tento jeden Žalm 49.8 až 16. Žádný bratra svého nijak vykoupiti nemůže, ani Bohu za něj dát tím mzdy vyplacení. Neboť by velmi drahé muselo býti vyplacení duše jejich, proto nedovede toho na věky, aby živ byl věčně a neviděl porušení. Proto se vídá, že i moudří umírají. Blázen a hovadný člověk zároveň hynou. Zboží své i cizím lidem zanechávají. Jejich myšlení je, že mají věčné domy a že příbytky jsou od národa do pronároda všude. A všude se je po krajinách nazývají svými jmény. Ale člověk v slávě netrvá. Je podobný hovadům, která hynou. Takové snažení jejich je bláznostvím u nich. A jejich potomci to ale svými ústy schvalují. Jako hovada v pekle skladení budou, smrt je žráti bude, ale upřímní panovati budou nad nimi vítře, to znamená potom. No, způsob těch prvních pak bude, že zvětší a ze svého příbytku budou v hrobě. Ale Bůh vykoupí duši mou z moci pekla, když mne přijme. Je to z Bible Kralické 16.13, omlouvám se za to znění starobílé. Naše posouzení je následující. Výše uvedený text nedokazuje, že je nutné věřit, že Pane Ježíš je takzvaný Bůh syn, to znamená, že je Boží osoba, to znamená trinitarianismus nebo binitarianismus. Protože nespasil nás v prvé řadě člověk, Pán Ježíš, ale spasil nás Pán Bůh sám skrze poslušné dílo Pána Ježíše Krista, který byl ukřižován na dřevě kříže a vzkříšel z mrtvých. Skrze dílo usmrcení na dřevě kříže a vzkříšení z mrtvých oddaného lidského služebníka Pána Ježíše. Pán Bůh je náš spasitel, zachráncem od věčného zatracení, společenství s Bohem. A on nepotřeboval k tomu učinit více svých jakýchsi osobností. Například Boha syna, který by jakoby za nás zemřel, no tak Bůh syn ani zemřít snad nemůže. Nepotřeboval nějakou teologii binitarianismus nebo trinitarianismus. Další argumentem je, že pravdou je, že většina opravdových kristovců v prvních stoletích našeho letopočtu
měli teologii non-trinitarianismus. To znamená, jistě nevěřili, že Pán Ježíš byl Bůh, Syn. Viz poznámka v britské encyklopedii. V americké encyklopedii. Jeden z těch částečně pravdivých teologických názorů byl arianismus. A většina prvotních opravdových kristovců ještě i po roce 325, kdy byl první koncil ve městě Nikája, ho měla. No a ještě dříve, v prvním a ve druhém století, měli opravdoví kristovci non-trinitární teologii psilantropismu, adoptionismu. No a tímto tento argument zcela vyvrací ten mylný teologický názor, že je nutné věřit v trinitarianismus nebo binitarianismus, aby člověk měl možnost získat tu opravdovou jistotu spasení, dar spravedlnosti. Protože kdysi mnoho vedoucích církví, biskupů, také několik císařů, cezarů, například ve východní části říše římské, měli non-trinitarianismus, netrojiční teologii, například arianismus nebo unitarianismus. Na podporu svých tezí uvádím odkazy na následující texty. cs.wikipedia.org a teď lomeno wiki lomeno ariánství. Prostě běžte do CS Wikipedia, heslo ariánství. To je to samé jako arianismus. Nebo heslo hereze v křesťanství. Nebo dějiny ariánství, což je arianismus. Nebo seznam herezí. Nebo mapa rozšíření arianismu až do 7. století. A nebo zase jako nepřítelem toho všeho, který prosadil vlastně Atanáš, který prosadil trinitární teologii, je tam taky, jo. Heslo Atanáš. Atanasius, Atanasius. Existoval člověk, který se jmenoval Wulfila, dvojité V, dvě L, Wulfila, narozen 311 přibližně, zemřel 383 v Konstantinopoli, což byla metropole východní části Římské říše, a ten měl teologii arianismus. A byl to takzvaný apoštol germánských kmenů, kdy pod jeho vedením mělo mnoho germánských kmenů, které potom žili na různých částech a přesunovali se po různých částech Římské říše, měli právě tu christologii arianismus. A nikoho ani napadlo, že by to nebyli křesťané. Naopak, jako císař jim nařídil přijmout křesťanství, tak přijali arianismus a stačilo to. Takže CS Wikipedia, Wiki, Wulfila, tam je to ale s jedním L, a PL Wikipedia, org Wiki Wulfila. Další velmi významný člověk starověku, Eusebius z Nikomedie, zemřel roku 341. Byl i biskupem hlavního města Konstantinopol, což je dnesní Istanbul, v roce 339 až 341. To byl taky arián. CS Wikipedia, Eusebius Nikomedie, PL Wikipedia, Eusebius z Nikomedii. A další Eusebius z města Caesarea, přímořská, Kajseria, například se to vyslovuje, narodil se 264 a zemřel 340. CS Wikipedia, Eusebius Kajsareie, PL Wikipedia, Eusebius z Cezareji. Taky to byl arián. No a v polském jazyku PL Wikipedia. Arianism. Další arianism. Kontroverzia ariánská.
Existují také na Wikipedii spisy o historii a umění v době prvotního arianismu. Některé prvky v kostelích i v severní Itálii byl arianismus u germánských kmenů, které tam sídlili, se to chovali dodnes. Jejich křtitelnice ariánská je tam dodnes. Jsou tam i obrazy, které jsou těmi vykládanými mozaikami. Takže to všechno by mělo dokazovat, že i člověk, který nemá tu christologii, že Pán Ježíš je Bůh syn, jistě může mít a má jistě tu pravou jistotu spasení, dar spravedlnosti a z našeho pohledu je tedy jediným opravdovým Kristovcem. Mám si být jistý, že je spasen a že Bůh ho již přijal a že má odpuštěny všechny hříchy.